Jenom na začátek, kdyby, jo, tak vy tady asi nemáte nožek, jako kdybyste chtěli, tak můžeme zkusit i vlastně tady vytvořit si peer-to-peer, jakoby odevřít si prostě síť a vytvořit si peer-to-peer appku takhle jako mezi sebou. A jo, nenutím, jenom, že tady to je, že pokud by se vám to chtělo zkusit, tak bych doporučil si třeba stáhnout ten Holochain Launcher na, jako teď a případně třeba i tu appku Acorn. A já mezi tím, co budu mluvit, tak pak může být snažší si to třeba potom rovnou na to přecvaknout. Jo, je to Holochain Launcher, což je vlastně elektronová appka, která zatím slouží jako velice pilotní takový místo, kde se dají stáhnout holochainový, jako pár holochainový apek. Jo, a je to opravdu nějaký alfa verzi. Ten Acorn, to je konkrétní apka, která funguje jako pak samonosný bundle, a že to je nástroj vlastně pro, jako jednoduchý nástroj pro projekt management, ale už jako demonstruje vlastně, jakým způsobem může ta apka vypadat, že to je jedna z těch, které jsou jakž tak v použitelném stavu už. A ta může fungovat bez toho launcheru a vlastně na tom si můžeme zkusit, jestli třeba by bylo možné si a se spojit v rámci peer-to-peer sítě a vidět se v té apce a nějak si na tom třeba demonstrovat nějaký ty koncepty. Jo, můžu to dát už. Okay. Tak jo. Já teda začnu špetkou nějaký historie, jak jsem se k tomu třeba dostal i já, protože to byla celkem náhoda, že roku 2017 mi známý poslal odkaz, vlastně to bylo v Praze na Hackers kongresu, tak mi poslal odkaz, že v Lichtenštejnsku se děje hackathon něčeho, co se nazývá Holochain, a tam vlastně vznikala první verze, tehdy ještě psaná v Go, teď je to teda v Rustu celý, většina toho stacku, a tak jsem se tam měl podívat a vlastně mi hrozně osobně přišlo sympatický, že byť to má v názvu Chain, tak vlastně to je hodně mimo tu klasickou, nějakou řekněme mainstreamovou, blockchainovou bublinu. A vlastně ten původ začínal už někdy roku 2008, když Arthur Brock, a on se nazývá mimo jiné jedna z jeho rolí jako currency designer, ale on pomáhal vytvářet různé takové lokální měny, a třeba ve vesnicích nebo v uměleckých komunitách. No, nevím, jestli jste slyšeli o konceptu komunitních měn, že prostě zmíním takovou knížku. Že roku 2015 ve spolupráci s Evropskou unií vyšla knížka People Powered Money, a která vlastně mapuje v několika evropských městech různý typy komunitních měn. Já můžu si to představit jako příklad, a třeba v Brazílii řešili problém toho, že na jednu stranu velká nezaměstnanost, na stranu druhou děti v ulicích a na stranu třetí nedostupnost péče, zdravotní a tak dál. Vlastně starosta tam byl hodně pokrokový a implementoval tam jako velice jednoduchou takovou místní měnu, kde v podstatě dětem dával jakýsi tokeny za úklid odpadků. Oni je mohli potom použít v rámci MHD, tím pádem vlastně se snížila bariéra pro užití MHDčka, protože oni neměli možnost třeba ani používat MHDčko, takže byli schopni zajet za doktorem a potom ještě ty žetony byl schopný, myslím, použít v rámci nějakých odvodů místních daní. Takže to byla jako vlastně velice jednoduchá uvozovká gamifikace, která ale řešila problém několika různých jako stakeholderů. A takovýchhle typů lokálních měn, kdy tam fungují nějaký místní kredity nebo nějaký vzájemný kredit a tak dál, tak vlastně teď to zažívá z mého pohledu renesanci.
vzniknul i report od OSN roku 2020, že vlastně tyhle jakoby místní finanční inovace můžou být zajímavý, udržitelný pro, teda zajímavý pro nějaký, pro udržitelnost a tak. Takže já to říkám jenom pro nějaký zasezení kontextu, že to vlastně vznikalo jako open source platforma, co měla umožňovat lidem designovat si vlastní lokální, komunitní, městský měny. Nebo třeba i smart city currencies, pokud se používá. A bylo to zároveň, kolem toho vznikal projekt Metacurrency. Kdyby vás zajímalo, tak je... tam jsou hezky vidět ty příklady toho, jaký témata vlastně oni řešili. Jo, že hodně byly zakořeněny nějaký ekologii a tak. Nebo nový ekonomice. No a roku 2016 Artur Brok napsal článek vlastně, kde načrtnul, jak by mohla vypadat už implementovatelná verze tohle. A tohle to, myslím, já nevím, kdy tohle vyšlo 2017, tak prvotní nějaký nástřel toho, tý možný jako infrastruktury. A ambice byla mimo jiné taky jako humánější, decentralizovaný internet, byť to je takové hodně jako aspirační, ale jsou to nějaký z těch výchozích bodů. No. On se vyvíjel i ten způsob, jak o tom mluví. Teď se to ustálo na tom, že o tom píšou v podstatě jako end-to-end open source peer-to-peer app framework. To znamená framework pro vytváření peer-to-peer aplikací, ještě často říká jako s distribuovanou integritou dat. Já nevím, jestli si pod tím něco představíte, nebo integritou distribuovaných dat. Jo, to je část toho a ještě vlastně si to můžu představit tak, že to budu ilustrovat vlastně v kontrastu třeba, jak by vypadal, já nevím, řekněme, decentralizovaný Twitter, jak by mohl vypadat versus nějaký místní Twitter, který běží na holochainu. Tak tady, když budeme mluvit o té integritě distribuovaných dat, tak ještě jedna z těch částí je vlastně jejich jako verifikovatelnost. To znamená, že na tom holochainu jakýkoliv kousek, nebo oni používají koncept entries, jakýkoliv data entry, tak je vlastně podepisovaný digitálně a klíčem toho jako agenta. A ještě velký rozdíl mezi centralizovanýma a centralizovanýma aplikacema a holochainovými aplikacema a řekněme blockchainovými aplikacema, tak je ten, že když si teda představíme ten Twitter, řekněme, tak na klasickém client-server modelu by to mohlo vypadat, že máme nějaký cloud, tam sedí ty data, klienti se připojují, používají a vlastně je tam klasický client-server model. A na blockchainu by to asi mohlo vypadat tak, že je tam vlastně jeden ten globální ledger, nějaký globální konsenzus, ty data jsou zreplikovaný a na každém z nich, já to říkám velice zjednodušeně, že jo, protože různý typy blockchain, různé implementace, ale jenom tak jako pro nějaký prvotní ilustraci. A vlastně holochain, tam ten model je ještě trochu jiný a můžeme si to vlastně představit, že každý bychom si tady nainstalovali holochainovou aplikaci, nebo řekněme ten bundle toho místního Twitteru a v podstatě bychom tady měli vlastní Twitter, já nevím, tady v téhle trojici, že bychom měli každý na svém zařízení, případně rozptýlený, jak já nevím, když by to měl být univerzitní Twitter, tak ty data jsou vlastně rozptýlený v distribuované hash tabulce na zařízeních v rámci toho ty peer-to-peer sítě. To znamená, že je to jakoby izolovaná lokální síť, která není jako v případě blockchainu, prostě není rozprostřená. Není to prostě public jakoby chain, je to uzavřená nějaký adresní prostor. Jestli to dává smysl takhle zatím po všechny. Teda každý u sebe má všechny ty data, celý. Jo, k tomu se dostanu. Tak. Já se teda dostanu k té architektuře,
budu možná trošku přeskakovat, ale dostanu se k tomu, jak je to s těma datama. A ještě mi přijde docela pěkný pro nějakou ilustraci. Oni popisujou pro nějaké rychlé přiblížení, že je to vlastně kombinace technologií a nějakého BitTorrentu, což znamená distribuované hash tabulky. Oni vycházeli, myslím, původně z nějakého Kademlia modelu, ale přidávali tam úroveň právě jakoby validace a digitálního podepisování, takže na jednu stranu tam je distribuovaná hash tabulka, pak je tam klasicky public private key a vlastně kryptografie podepisování a z Gitu vlastně je tam jakoby volně, ta volná inspirace nějaký ty hash chainy. Dostanu se k tomu, jak to pak funguje vlastně dohromady. Jo, ale co to teda je? Framework pro local file software, aplikace s datovou integritou a s tím, že je tam i aspirace vlastně na práci s digitální identitou soběstačnou nebo self-sovereign digital identity, takže teď vzniká vrstva, která umožňuje vlastně využívat standardy verifiable credentials. To znamená, že pak ty use case můžou obnášet vytváření nějakých mikrocertifikací nebo všech možných typů jako osvědčení nebo credentials. Ale to už jsou pak jako, to už se dostávám k nějakým jako use case nad tím. Každopádně je to část toho záměru. No, proč? To jsem už zmiňoval, že oni vlastně, ten tým vycházel hodně z nutnosti řešit klimatické změny a s tím související jako ekonomický systém, takže jejich teze je, že různý typy lokálních měn tak můžou mít vlastně důležitý dopad, ale zároveň potom řečili otázky nějaký jako centralizace, big tech a tak dál, prostě jak by mohly vypadat a sociální média a sociální sítě, které jsou bottom up a local first a nejsou vlastně velkýma technologickýma korporacema. Takže to je taky jeden z těch nějakých původních a myšlenkových vlastně kořenů k tomu. Tak o to už jsem zmiňoval. Jo, jdou tam vytvářet interoperabilní veřejný, privátní nebo hybridní sítě. Zase, co tím mám na mysli. A když se rozhodnete, že chcete vytvořit místní univerzitní Twitter, ale pak vlastně vám dojde, že by mohlo být fajn, aby byl přístupný i z dalších měst, nebo případně, aby existoval nějaký jako globální síť, tak je možný vytvářet takzvaný jako přemostění mezi těma sítěma a vytvářet interoperabilní aplikace. Takže jakoby v důsledku by teoreticky potom mohla by fungovat nějaká alternativa Twitteru, která je čistě postavená na holochainu. Ale jakoby není primární cíl vytvářet velký public jakoby chainy nebo sítě. Ještě já jsem tam zmiňoval nějakou kontrolu nad vlastníma datama, koncept nějakých datových peněženek v uvozovkách, takže tady je jedním z cílů je právě ano, aby každý z těch aktérů nebo z těch agentů, tak aby měli vlastně kontrolu nad svýma datama a měli je na tom vlastním chainu, s tím, že pokud má ale člověk, jo, když si představíme zase ten, řekněme, ten distribuovaný Twitter, tak já můžu posílat nějaký tweety a každý z nich je digitálně podepsaný, ukládá se na můj vlastně jako lokální chain, hash chain, ale zároveň je posílaný do distribuované hash tabulky, kde se ukládá zašifrovaně na úložiště náhodných peerů. To znamená, že se tam vytváří nějaká jako rezilience, že u klasického torrentového modelu nebo klasický hash tabulkového modelu, tady vlastně ty data, jo, je tam možnost nastavovat si
řekněme, na jaký části nebo nějakým procentu ty hash tabulky, DHT, ty data žijou. To znamená, že když potom třeba, já nevím, řekněme, že tady bude 20 uživatelů a 5 z nich odejde nebo vypne svoje zařízení, tak ta hash tabulka má nějaký self-healing nebo samoozdravný mechanismy, to znamená, že ty data automaticky rozkopíruje, aby neustále byly třeba na minimálně 5 uzlech nebo na 5 nodech. A jo, a to už se asi dostávám možná k nějakým teď konkrétním detailům, do kterých není potřeba se dostávat zatím, ale jsou to asi nějaký střípky pro nějakou prvotní představu, jak to může vlastně jako vypadat. Jo, ještě zmíním, co to není. Není to teda blockchain, není tam nějaký globální ledger, ani tam není globální konsenzus, i když v principu by se vlastně na tomhle modelu dal implementovat třeba Bitcoin, ale není to úplně ten zase hlavní jakoby use case. Není to kryptoměna, byť zase v rámci těch aplikací, tak se na tom dají vytvářet různý typy kryptoměn nebo lokálních měn. Není to monolitická síť, to jsem zmiňoval, a není to taky univerzální řešení a na všechny příklady. Není to prostě holochain teď spasí. Má to svůj specifický use case. Takže tam není úplně tolik. Nevnímám tam tolik toho. Já jsem třeba občas Ethereum kontextech zaznamenal takový jako. No, dobře, to půjdu dál. Pasitelský komplex, tak jsem to myslel. Tak. Jo, tohle to byla jedna z těch úplně prvotních aplikací právě distribuovaného Twitteru před těma, nevím, pár lety, tak si to nazvali Clutter a místo tweetů, tak tam byly Mňaus a tohle je jakoby hodně, fakt to je těch 4 roky starý příklad, ale ten se právě teď vyvinul v takzvaný newsfeed. Pokud se vám podařilo nainstalovat ten Holochain Launcher, tak pak můžeme zkusit, jestli vlastně to půjde spustit. Mně se to doma podařilo, ale nevím. Jo, mimochodem ten Launcher, stahovali jste si tu Stable nebo tu 0.2? Jo, můžu poprosit, jestli byste zkusili i tu 2, protože já mám pocit, že tam beta. Jo. Jo, tady to je no. Ještě taky zkusím jenom sem. No jinak já teď ještě, než to zapnu, tak projedu rychle ty základní koncepty a to, nebo ty stavební bloky. No, že teda nějakou vrstu toho technologického stacku, že je to teď psaný hlavně v Rustu a WebAssembly pro vlastně toho, tu klientskou, ten klientský runtime. Ještě mi přijde, co mě třeba na tom hodně zaujalo, nebo co mi přišlo super, že každá z těch aplikací, kterou člověk vytvoří, tak může mít vlastní frontend. To znamená, že my, když si vytvoříme tady nějaký místní Twitter, tak si můžeme použít, ono se tomu říká konduktor, ten jakoby backend nebo ten runtime, co běží na každém tom zařízení, tak používáme jméno konduktor. Ale vlastně ten frontend, tak ten může být, ten je jakoby od toho, je na tom nezávislý, to znamená, že může existovat mnoho různých variací, které přes WebSockets právě komunikují s tím konduktorem, který běží jako na lokalhostu a pak komunikuje s těma dalšíma zařízeníma nebo
no, konduktor, já nevím, jak to říct česky. Prostě konduktor. Tak. Mm. Ale každý musí mít ten, například ten launcher, ale prostě musí mít nějaký základ, mm-hmm. a potom Jo, a já tohle si to ukážu, že vlastně ten launcher to je až pak zase takový nice to have. Vlastně ten launcher není ani potřeba. Co je důležitý, tak... Nějaký backend nebo core, to já to teď ukážu. Jo? Že vlastně... to vezmu tady přímo z jejich stránek, protože oni tam mají hezky ilustrovaný. Když se ukázá na developer.holochain.org, tak tady v Application Architecture, tak je vlastně, mají hezky popsaný celý ten stack. A v podstatě na tom zařízení běží to, co oni nazývají ten konduktor, což je runtime, který do sebe zacvakne v uvozovkách tu hubku nebo tu logiku toho, jako přemýšlím, jestli sypat ty názvy, které oni používají, ale jo, prostě oni to nazývají DNA. Řekněme, že budeme mít nějakou logiku té aplikace, definici datových typů, definice, co se tam dá dělat, jestli se dá tweetovat, jo, nějaký validační pravidla. Validační pravidla, to znamená, to, jakým způsobem může každý z těch uživatel v té aplikaci se chovat, nebo co jsou ty jeho takzvané, jako, když použijeme nějakou metaforu hry, tak co jsou prostě ty jako pravidla hry. Takže já nevím, když budeme mít distribuované šachy, které běžejí peer-to-peer, tak tam máme nějakou logiku toho, co ten který aktér může kdy dělat. A v moment, kdy třeba on se pokusí udělat nějaký neplatný tah, ať už šachový tah nebo neplatný tah v rámci toho Twitteru, jo. Řekněme, že přesáhne těch 250 znaků, tak tohle to jsou všechno jakýsi takzvané validační pravidla, které jsou součástí toho DNA. A teď to DNA se jakoby modul vlastně zasadí do toho konduktoru a do toho WebAssembly runtimeu a s tím to můžeme si, jako to je, řekněme, znázorněný tady tímhle s tím kolečkem a přes nějaký WebSocket RPC cally, tak s tím komunikuje ten frontend. A ten může být, jako ten si může člověk vytvořit nebo poskládat několik frontendů, který můžou komunikovat s různýma appkama. Takže zase, co mi na tom přijde vlastně hezky, je docela tak jako... Připomíná to jak jako microservice architekturu, ale ještě s... ještě víte twist. Jo, takže pro představu řekněme, že máme nějaký frontend, na kterým mám tady místní Twitter a pak tady vznikne na univerzitě nějaký místní Uber nebo nějaký místní jako car sharing appka, která taky běží na holochainu a třeba ještě nějaký místní kredity, tak já si to prostě můžu poskládat do jednoho interface. A nebo ta komunita si může vytvořit vlastní interface, což mě vlastně přijde jakoby super, že to dává do rukou tu moc té komunitě nebo té organizaci, a mít kontrolu nad tím, jak vypadá vlastně ten, nejenom ten design, ale to UX. Takže najednou už to není jenom o tom, jak se Facebook rozhodne optimalizovat nás pro vytěžování reklamy, ale že to vlastně odevírá prostor si jakoby vytvářet aplikace šitý na míru a skládat je z různých komponentů. Takže tady to je vlastně znázorněný jakoby ten konduktor. A jo, nepůjdu teď úplně do těch střev té aplikace, jenom narychlo zmíním, že se vlastně pak skládá z různých modulů, který oni nazývají jako zooms. Takže když máme celý tu DNA, řekněme, že máme jako tady tu, jako, já nevím, lokální Uber nebo car sharing aplikaci, tak ty jednotlivý zooms jsou vlastně ty podmoduly té aplikace. Takže já můžu mít prostě autentizaci nějakou, nebo můžu mít nějaké kredity, můžu mít jo, nevím, ten mapovací modul.
každý z nich má vlastně jako je kódovaný v rámci vlastního takzvaného jako Zoom. A to jsou možná zbytečný detaily teď už. Jo, ale v podstatě je to jakoby rozčlenění, modularizace té logiky. Tak. Jo, nevím, máte k tomuhle nějaký dotaz? Možná to pak... Mm-hmm. A potom, keď je, si vravel, že môže byť Uber a Twitter, tak ešte medzi nimi, oni si môžu nejak definovať nejakú komunikáciu. Jo, jo. Tam vlastne, ono tam je několik modelů, jak se tam s tím dá pracovat. Buď můžete vlastně si vytvořit, teď už vlastně v rámci nějakých těch open source repozitářů, tak můžete nacházet Zooms, nebo prostě takový jako Zooms jako šablony z různých typů aplikací. Takže si můžete poskládat prostě apku tady z jeho chatu a modulu, který by používal místní Uber, ale ta aplikace vlastně jako její adresní prostor je definovaný, nebo takhle, ještě jsem nezmínil důležitou věc. Když se budete chtít připojit na tenhle místní Twitter, tak potřebujete adresu té sítě. Ta adresa sítě je vytvořena z zahešování vlastně toho celého DNA kódu té aplikace plus nějakých, jako, nějakých seedů. A to znamená, že vy potřebujete, abyste se vůbec, abyste tu aplikaci viděli, tak potřebujete prostě mít někde získat jakoby tu její adresu. A teď já nedokážu teď říct přesně, jakým způsobem ještě se dělá to přemostování nebo ten bridging, ale vlastně vám tady můžou běžet dva místní Ubery, každý může mít buď úplně stejný kód, a nebo může mít prostě vlastní, jakože vlastní fork, protože v moment, kdy vy změníte jakoukoliv část toho DNA, tím pádem se mění hash celý tý sítě a tím pádem se vlastně vytváří a forkuje samostatná jakoby aplikace. A to znamená, že tady může být víc nějakých variací tohohle z toho jakoby místního Uberu s tím, že tam pak jsou metody takzvané jako bridgingu, nějakého přemosťování, který teď popravdě nedokážu úplně říct ty mechanismy, ale můžu se tam zkusit na to pak podívat ke konci. Tak. A jenom tak, každá jako VSLT aplikace má taky link? Jo, jo. A to už jsou pak zase jakoby techniky nějaký migrace těch dat, jestli se vlastně, nebo nějaký jako manažování těch verzí, to bych teď asi nechal, protože to je černá, nebo to je králičí nora, ale jo, každá jiná verze té aplikace má pak taky jiný seed. Teda seed, no prostě hash. Jo. Jinak na začátku teda, když si člověk vytváří ten svůj svoji vlastně identitu, tak má nějaký svůj veřejný privátní klíč, který sedí v tom keystoru toho konduktoru. A tady mi třeba přijde i zajímavý, že když se někdo ptá, jakým způsobem se dá pak přemostovat, jestli se dá nějakým způsobem přemostovat blockchainy nebo a holochain, tak v moment, kdy já si třeba vytvořím svůj public key u svého jako holochain agent, holochain agenta, tomu říkám, tomu zařízení prostě budu říkat jako agent. Takže já, když si jako holochain agent v rámci té apky vytvořím public key, který je zároveň můj a vlastně public key třeba v mý eterový peněžence, tak pak už můžu nějakým způsobem pracovat s nějakým možným přemostěním. Já to ukážu na konkrétním příkladu. Ale jo, takže já jsem zmiňoval, že tam je nějaký source chain, který má ten můj zdrojový jako chain, na který se ukládají veškeré ty moje data. A na začátku je hash toho celého DNA, ty logiky té aplikace. Potom je tam takzvaný membrane proof, což vlastně
je metafora, protože každá z těch aplikací má nějakou membránu vstupní. To znamená, že některé aplikace můžou být otevřené, stačí mít vlastně její adresu, ale některé aplikace potřebují, řekněme třeba digitální podpis od 3 kamarádů, nebo potřebuju nějaký token vstupní, nebo potřebuju splnit nějaké pravidla, aby mě to tam vlastně vůbec pustilo do té sítě. Takže ty jsou kódovaný v tom takzvaném tom membrane proof. Jo, nebo to může mít prostě jenom potřebuješ mít heslo. A potom je tam IDčko toho agenta, což je teda ten public key. A tím se inicializuje ten můj jako zdrojový řetěz chain. Jo, to už jsou nějaký detaily, to jsou pak jako konkrétní, jak je poskládaný ten ty entries nebo ty vstupy. A můžu pak ještě posílat pěkný interaktivní dashboard, nebo jak to říct, jmenuje z toho Holochain Playground. A to je vlastně, aby tyhle abstraktní koncepty, tak ten jeden z těch vývojářů tak vytvořil takovou jako nástěnku, kde se dá si hrát s tím, co se to tam v té síti vlastně děje. Jo, takže tady máme jakoby simulaci a několika. Jo, tak to zkusím. Jo, je to když tak holochain-playground.github.io. A tady máme jako simulaci té sítě, takže když tady si představíme, že tady máme ten lokální Uber, nebo tady tu lokální Twitter, každý z těch agentů. Ježišmarja. Tady se mi to tady trošku rozpadlo. Jo, tak si kliknu tady třeba na Babetu. A vidím tady ty jednotlivé funkce, které můžu vlastně vykonávat, což jsou klasické nějaká variace CRUD k databázových funkcích, že můžu prostě vytvořit nějaký entry, ten datový vstup, takže to může být ten tweet. A můžu updateovat, vymazat, tak já když to teď udělám, tak třeba řekněme tweet, to spustím. A teď se děje ta validace, jestli ten tweet vlastně vyhovuje těm požadavkům. Jo, tady to simuluje rozesílání po té hash tabulce. Můžu to teda udělat krok za krokem, odkrokovat. A můžu tady ukázat, jaký operace toho DHT se vlastně jakoby zrovna dějou. Jo, a tady si můžu rozkliknout, jak vypadá zdrojový chain tohohle konkrétního aktéra, vyloženě i s těma datama. Takže tady je autor, to je ten public key. Pak je tady hash toho předcházejícího bloku. Jo, typ ty operace. Tady je ten, na začátku je ten hash toho DNA. A jo, takže to je jenom taková jakoby hodně zjednodušená simulace, která může pak takový didaktický nástroj vlastně, který může pomoct zorientovat se, jaký konkrétní data, jaký konkrétní operace se tam dějou, když člověk se v tom chce zorientovat. Já beru to jako hodně letem světem teď. Jo, nebo si tady můžete vlastně ještě další z těch mechanismů, co jsem nezmínil, takže tam v té síti probíhá takzvaný gossip celou dobu. To znamená, že když já přidám nějaký data, tak ten můj vlastně konduktor tak pošle ostatním aktérům zprávu, že se to děje. A zároveň vlastně ti aktéři můžou skrz ten gossip se sebou komunikovat. Tam ty data, které jsou komunikované tím gossipem, tak nejsou zapisované na ty source chain, takže to je jenom taková hodně lehká. To jsou spíš jako signály, který běhají nad tím a můžou fungovat jako nějaký třeba ping, jo, já jsem teď naživu, nebo skrz ten gossip probíhá a šíří se a ty datové balíčky nebo balíčky těch nových entries
který pak zpracovávají ty další aktéři. Tak to zase, to je workflows. Jo, a tady si můžeme zviditelnit i jako co se děje třeba a jak vypadají konkrétně ty mechanismy, ty validace potom těch dat a tak. Asi nemusíme jít teď úplně do detailu. Aha, ježišmarja, to běží hrozně rychle. Tak jo, tak to by bylo... to jsem vzal trošku chaoticky, se omlouvám, ale když to teda vztáhnu do toho celkového rámce, co jsou ty stavební bloky toho a těch holočinových aplikací, tak je to teda ten kontaktor, jak jsem ukazoval na tom obrázku, zdrojový chain, to DNA, a vzájemné podepisování a frontendový modul a pak ten peer-to-peer messaging, to je ten gossip. A jo. Já to přeskáču asi rychlejš. Co se týče ještě jednoho důležitého konceptu, tak je na jedné straně my můžeme mít vlastně peer-to-peer holochainové apky, ale v nějaký moment se můžeme rozhodnout, že chceme, aby k tomu měli přístup i lidi, kteří třeba nemají ten runtime na tom svém telefonu. Prostě když moje babička bude chtít si jenom přes browser, jako přes prohlížeč a spustit tu apku, tak je možný ten vlastně její celý source chain mít hostovaný na peer-to-peer hostingu. Takže to už je vlastně vrstva nad tím, ta se nazývá holohost a je to jakoby hostingová infrastruktura, kterou člověk nepotřebuje, pokud my si chceme vytvořit nějakou holočinnou apku, ale v moment, kdy chceme, aby byla robustní, nebo tam třeba zavíst nějakou monetizaci typu hostingových kreditů, tak tohleto je vrstva nad tím, která z toho může udělat jako škálovatelnější záležitost. S tím, že ta holohost vrstva je vlastně sama o sobě jakoby typ holochainové apky, takže to je vlastně samotná jako... Jo, je to prostě holochainová aplikace, je to implementovaný nad tím holochainem. Takže to je... No zase, nemusíme jít teď úplně do detailů. Tohle by pak byly nějaký use case, který si můžete najít, když vás to zaujme, ale tohle je právě konkrétně třeba ten verifiable credential, že můžeme vytvořit a implementovat nějaký credentials a použít to jako třeba uprchlickou digitální identitu, že to může být jeden use case na principech self-sovereign identity. Nebo jeden z use caseů, co se mi líbí, tak je holo REA, což jsou vlastně, nevím, jestli jste slyšeli někdy REA accounting. Je to vlastně něco jako ERP systém pro účetnictví nebo pro zaznačování jako ekonomických events. Takže já, když budu mít prostě pivovar a budu si chtít trasovat, jaký tam mám zboží, z čeho se, jo, mám nějaký vstupy, prostě voda, chmel, ty procházejí nějakýma procesama, tvoří se z toho pivo, na konci mám x sudů piva, tak je to takový jako typ ekonomického jako accounting. A takže vlastně teď se oni vytváří jakoby decentralizovaný systém a tohle z toho jako prostě coordination. Zase, já nevím vlastně, jaký jsou use case, který vás zajímají nebo ne, tak do toho nebudu zabředávat, ale kdyby někoho zajímaly tyhle ekonomický, tak je hezký článek blogové ekonomie s ekosystém, kde to vlastně popisuje, jak to může vytvářet nějaký udržitelnější dodavatelský řetězce. Fractal Tribute, to je takový proof of concept, který právě přemostňuje, ukazuje, jak můžete vytvářet si něco jako NFTčka na holochainu, s tím, že je pak možný přemostit to a propojit s polygonem. Zase, k čemu by to mělo být? A konkrétně mě na tom přijde pěkný, že tím, že takhle, já nejsem zase, nebo NFTčka mě nějak moc nezajímá, ale přijde mi, že to hezky ilustruje ten mechanismus. My, když budeme mít apku, v rámci který třeba vytváříme sdíleně nějakým kolaborativním prostoru a tady obrázek, skládáme ho z pixelů,
tak tím, že každý ten tah vlastně je podepsaný digitálně, tak vlastně ten celý produkt, ten obrázek nebo ten výstup výsledný, tak má tak jako ten jeho provenance nebo ten původ, tak je vlastně každý z těch kroků toho té tvorby, tak je digitálně podepsaný a validovaný. To znamená, že oproti klasickým blockchainům, kam se prostě prskne link na nějaký obrázek, tak tady ty data žijou vyloženě v rámci té peer-to-peer sítě. To znamená, že i ten jakoby, že je tam ten doopravdový distribuovaný data storage no, je to variace na NFTčko, který je ale z mýho pohledu mnohem víc verifikovatelný, celý ten jeho proces vzniku. Já nevím, jestli to dává smysl, já to říkám hodně jakoby letem světem, ale klidně se doptejte. Tak, NFTčka jako nesou ani ty data, nesou na tom chainu. To je iba odkaz na URL. V klasickém blockchainu to tak bývá, že tam je odkaz buď na nějaký URL nebo na IPFS, tak tady vlastně v rámci téhle peer-to-peer sítě, my když se vytvoříme, jo, řekněme, že máme malování distribuovaný, máme prostě peer-to-peer malování, máme nějaký canvas a na tom si každý malujeme. Takže každý z těch tahů tak je vlastně jakoby entry, že já jsem zabarvil nějaký pixely, je to podepsaný, o toho, jo, tak jo. Jasně, jo. A je to validovaný, ale ty data žijou na té distribuované hashtabulce. To znamená, že oni jsou tam jako distribuovaný, zašifrovaný a ten storage je mezi náma. Je to prostě ta jako distributed appka. Takže se nemůže stát, že ten link prostě zmizí a že ty data se vypaří, protože jsou prostě na těch chainech těch jednotlivých a aktérů. Tak. No, máte nějaké ještě rychlé otázky? Já vím, že jsem to spoustu vynechal, ale jenom to pro takové jakoby prvotní. Jo, mrzí mě, že jsme asi si neskusili. Nebo funguje vám ten launcher? Jo, máme jistotu aktoru. Jakou můžeme zkusit? A jestli máte nějaké otázky teď, nebo tak, tak... No, dá se to využít jako kdyby něčemu, že... Například jsem se pýtal, prostě, že když se provozuje nějakou službu, A co by to třeba bylo za službu, jenom pro představu? Já například řešil jsem generovat... Dobre, to mě nebudu. Například by bylo matchmaking mezi hráčmi, že například zjednodušíme to 1v1 na nějaké online hře, to dá představit na něco jako Tinder. Musel být prostě nějaký centrální server, který by hledal ty meče, mal by tam tu databázu lidí, tam to problém s tím, ale to by bylo prostě na tom holčejně a tak to by musel k tomu být ten centrální server. Přesně tak. Jako ono by to prostě žilo v rámci těch, protože každý z těch, jo, já kdybych se připojil na tenhle jakoby Tinder, tak tím, že já si stahuji toho klienta, tak už se stávám součástí té jakoby sítě a tím pádem já hostuju nějakou frakci těch dat, které tam probíhají, ale není tam žádný centralizovaný server. Takže jo, ta služba by se dala hostovat takovýmhle způsobem jakoby decentralizovaně a pak je otázka, jako co jsou vlastně ty požadované výhody nebo tak, no toho. Ale jo, tak jo.